Takže nazdar lidičky, zdravím vás u prvního dílu se Farming Simulator 2013 se serveru IZD Římok. Jsem tady s Borisem, toho už znáte. A s majitelem serveru s Lukim. Čau. A dneska jsme si pro vás připravili siláže tady z tohohle serveru. Takže se máte na co těšit a jdem do toho teda. Pojďme, jedem. Tady máte naše stroje. Tady má 80... 11. Opaváka. Tady je 161,45 a co to za vlek? 9 tu na plecák. Jo, 9 tu na plecák. BSko a já mám 162,45 a to co Bory za vlek, takže si můžeme pustit do toho. Nastartujeme si, máme zásadně MR-kové mody tady od našeho a mody zásadně neposíláme, takže nepište o mody, jo? Takže takhle, ať víte, protože byste schopni psát o mody jak kdysi u našich videí, že Bory? Šílenci. Co? Jak šílený. No, jedeme na BGA, jezdíme BGAčko nebo farma? BGAčko, no. Farmu máme plnou. OK. Takže tady teďka uvidíte menší kolonu, tak jak pojedeme na BGAčko, tak aspoň trošku mapu vám. Tady Bory, že ukážeš a řekneš, kde co je, pojedu za váma. No, tak momentálně se nacházíme v vesnici Římov. Nebo okres, nebo okolí města Římov. A teďka, kde momentálně Rostě sjížděl, tak tady byla původně dráha, autodrom. Říkám to dobře, Luky? Ne. Jo, jo, autokrosová dráha. A já nevím, já tady tu vesnici moc neznám, to spíš majitel serveru. Takže v podstatě tohle to je přikupávaná mapa, která je volně ke stažení na tom. Na foru a jinak je to předělaný úplně kompletně od začátku, jsou i fotky na Facebooku na našem. Tady kdo zná tu danou mapu, nebudu ji jmenovat, určitě ji poznáte. A teď v podstatě tohleto se vůbec okolí Římova netýká, je to z vlastní hlavy dodělávaný. Ale potom cestou z BGAčka tam bude vidět i obec Římov, kterou jsem vlastně tu mapu, podle který jsem tu mapu dělal. Ukážeme vám možná i klenot mapy. To je co? Jo. Nech je překvapit. Jo, asi já už možná vím, co asi myslíš. Nejsem si na to pro jistý, ale asi to tak tuším. Tady jsem si vydupal, aby bylo na mapě. A tak už vím, co to je. Podílel jsem na tom, že? Víceméně. No tak vím, co to je. Tady koukám, že je poorány všechno. Tak jedna chlouba je tady ten kruháč. Tady se můžete lidičky pokopat. Tím kruháčem. Při zpáteční cestě nevím, jestli pojedeme turma, nebo to máme druhou stranou. No já pojedeme okolo. OK. Vidíte, že detaily, prostě značky, všechno prostě tip-top. A hlavně to, že ty stroje MR-kovi nejsou jak my jsme měli. Co byla za tačka to na boku. Takže většinou furt byl manitu v práci, buď nás tahal nebo něco. Ani to tak nebyly pořádně propracované stroje jako třeba tady. Co si tady kluci s tím vyhrál třeba Bory a Luky. Takže... Převážně Luky. No a tak ty taky na tom makáš, takže... Takže tady jsou víceméně... Kdybych potom třeba klukům do traktoru vlez, tak tam mají hejblátka a takové... Budíky se hejbou a... Prostě vše možné, co jde, tak kluci mají udělané, že se hejbe. Prostě tyhle stroje
řeknu takhle a neseženete nikde. To mi píše, já nemám telefon, Hergot, a nic nevím. A psavali. Tak, teďka ty zastavil se, já to nemůžu vyjet. Takže prosím napiš tapička si co, mě teda... Do mě. No jasné, budu čoukat do tebe. Dělej. No, tak tohle v reálu se nedělá, ale tak. Nemám tady poblíž tyč, takže to bych tak, takže. Takže takhle, no. Po dlouhé době jsou sice videa, ale tak prostě hold. Nemám na to čas. Škola, poslední rok, takže co všichni znáte, učení a učení. Plus k tomu, plus k tomu, no tak tady Luky ne, no ale tak já s Borem, jo. No a hlavně k tomu ještě teďka mám řidičáky, takže já jsem úplně domatenej, takže tak se nedivte, že to tak bude vycházet docela nepravidelně možná ty videa. Podle toho, jak bude nalada a pokud nebude učení. Škodovka tu není, nebo? Zbytečná. Já se tam ptám, tak když vždycky to našla paní, tu povol, tak se ptám. Tak tu mi klesli FPS na 17 FPS. Škodovka je na servisu, předělává se. Je takhle. Koukal jsem mají na ty fotky, co jste dávali na Facebook, že? To byla škodovka s tím rozmetadlem, nebo co? No, to byla nováček možná. Jo, a jinak potom no. Facebookové stránky, když tak, abyste se mohli dívat na fotky nebo něco, bude po chvízku videa, jestli na to nezapomenu ovšem. Takže, kdybyste se chtěli podívat na fotky nebo tak hraní, tak všechno bude na Facebookové. Ještě tady potom mám takový možná na konec videa, dám takový menší bombonek, co jsem natočil na začátku. Do prdele. Už víš, co myslím, Bory, co? Už jo. Takže tak, no dneska to bude takový díl seznamení s mapou. Plus a tady, takže... Až příští se... Já počkávám na ten doprovod, jo. Jo, v pohodě, abych vás dojel. Takže... Pojedeme teda přes ten... přes tu kloubu, vole. Výjimečně teda s prázdnýma vlekama. Pojedeme přes tu kloubu Boryho, co chce. Normálně tam autem, ani ničím jiným nesmíte. Motorem. No, touhle cestou, jo. Ale... ale aha. Potom... přes tu kloubu. Tak to jsem netušil, že tu je sjet, jo. Já jsem doma, co to tu je za sjet. A už vím asi kam tady vede. Tady máme jeden krpálek, v reálu je to samý. Když budu mít náladu, tak možná udělám nějaký krpálek v reálu. Aha. Teď se trefit na most. No a já stojím, když jsem. Jsem si chujovo najel, dobře. No tak vidíte, první můj problém. Ze široka jsem si najel. Mám problém se trefit na most. Musím dát jedničku automat. Jo. Ty vole, normálně já tak výjimečně. Tak kde ho máme? Posekl je na mostě. Už jedu. Tak na ně musíme počítat. Vole. Už jedu, já jsem za Borem. Tak jedem. Kdo zná tak... tuhle tu obec, tak bude vědět, o který místo se jedná přesně. Je to tu trošku malinko jinak, než je reál, ale v podstatě základy jsou okopírovaný z reálu. Takže teďka budeme se vyjíždět na přehradu. Tady. No, takže tady máte přehradu. Klouba mapy. No, tady to modeloval Bory, ty věci, co jsou ty budovy tam na té přehradě, takže když tady dám i Boryho kanál,
do popisku, jestli... Ne, můj kanál nemusíš. Ale viděl jsem, že tam začal nějaké video natočit. Tam jo, dám. Jo, mám tam jedno, no. A tak může to tam být. Jo, mám to vole přes to. Přes statek? Tak, a v tejhletej bytovce nalevo jsem bydlal vole 18 let. O, sakra, seklo jsem to. To jste byli byl značku. Ne, lampu jsem chytnul. A nemůžu se od něj odpracnout, jo. Ty vole. Dělej si se. Takhle přesně. Počkej, já tam nejsem, já jsem se špracnul. Já to vím, že bys mě nechal dopovědět, vole. Jo, sorry. Až sem dojede, vole, ten náš, co se tam, vole, v průběžní věku někde seká, tak přesně takhle to vypadá, přímově na hlavním place. Máš brzdy nebo co? Nemám brzdy asi. Nemám, tady vidíte naše kombajny. Víceméně tady na té farmě, potom když tak ke konci vám ji projedu. Tady to je kravín po pravé straně. Teď po pravé straně seník, to už byste mohli každý poznat. Prostě máš tam ty tabulky vpravo nebo ne? Mám. Tak máš ní Alt H. Aha. To je jedno, prvních 10 minut stejně to tam bude. To už je detail, ale to tam stejně potřebuju, ať vidím plnou kapacitu. Až zastaví, tak budeš plnej. No, to je pravda. To poznáš podle komínu, jestli si pan nebo ne. A to tež je pravda, a ještě že mi nahoře ukazuje vlastně. Vemte to rozťo horem, doleva. OK. Už můžu vypnout máčky, to už to není třeba. Vám hodím pohled z kabiny, ať najezdím furt z vrchu. Tak... Většinou na begáčka si bude jezdit pohled z kabiny. No ty máš, co se týče budíků, tak máš... Nehej, Bládkovej, to já vím. Ne, jedinej vole s nejvíc propracovanější palubkou. Jo, tak my vlastně asi zase ty kontrolky všechny jistí, co? Aha. A proč to nemá? Oh, luck. Jeď nahoru, Rosťo, ne, za mnou jo. Nahoru. Jo. Počkej, proč nahoru? To tam ještě. No nahoru jen to tam ukáž louky. Je. Jo, tak. Křížku. Po levý straně louka u křížku. Teď jsem na ní. Teď se na ní budu otáčet. Počkej, ne. Po levý, jo, tak já jsem vyjel na tu druhou. Tak třeba teďka hnedka vedle cesty, že jo? No já jsem vyjel tu na tu horní. Ne na tu křížku, ale na tu horní. No vlastně teďka bude po levé straně u křížku. On nahoře. Tak si jedu tam nahoru. Vlastně tady vidíte ten křížek, takže proto se tomu říká. No, já nevím jako, ale mají to tak pojmenované. Má to, v reálu to má své opodstatnění trošku jinak, je tam vedena křížová cesta. Teď už teda ne, ale když si se tam chodila křížová cesta, moc náboženství na mě. No tak. A jdu si teda pojat za klukama. Na pole. Tak pojď nahoru, protože mi si to plní rychle. Nahoru pojď. Jo, to takhle. No, zvrtneme se. Doufám, že se natopíme, jak Bory tady jednou. No uvidíte potom, jak budou nějaké kopečky nebo něco, tak budou problémy. Abor je tady, Luky už je plný asi. Ne, nejsem, čekáme na tebe. Jo, dobrý. Luky, můžeš vyrazit.
Takže tady máte tu soupravu. 8011 plus to opavu ještě jednou. Aua! Co děláš? Co byla moje hlava, ty? Jo, počkej, teď budu muset asi potáhnout traktor, co? Ne. Ne? Vyjdeš? Vejdu, ale něco mi tam rozdílo. Bory, ne? Kilometr za ní. Bory, ne. Ne, dobrý, dobrý. Jo, takhle, on se otáčí. Ale má posledních 101 litrů. Pak? Jo. Ty vole, nemáme tankovačku, no tak někdo musí to vole potom říct, začku na tohle. Potom se třeba svezu s Borym pro naftu, že začte. Tak si k němu můžeš rovnou sednout, Bory, tam on zůstat a mohu se tam dát rovnou, protože naplníš mě a můžeš jít rovnou dojít. Prostě pojď do řezačky. Jo, už jdu. Bežím. No, tak. Tady nebude jiný pohled než řezačky. Takže u spolu ještě to nejde. Vykouknout. Takže. A Luky bude každou chvíli plnej. Plnej. Hlavně Luky, vole, každou chvíli zapadne. Uvidíme, bude možná třeba vytahovat, vyprošťovat a... Jdeš bez toho, jo? Tak budu tát lištu, ne ještě sebou. No dobrý. No ne, nevím, jestli Luky, jestli nebude třeba tu, to jedničku tvojí Bory. No. Skoč pro tu 101, nebo jestli to vyjede. Nevyjede. Skoč pro ní Bory, asi teda to. Tu šoupnu tu řezačku na bohu. No, takže tady vidíte MR stroje, že tady je pak i zapadávání v nich, takže vidíte, že sebe menší kopeček a traktor podle toho, skoro podle reálu mají dělané motory, takže sami vidíte, že... Traktory mají reálný počet kilovat. No, takže i tohle, takže vidíte, že má opaváka a nemá předek, takže má problém ujet s tou 81-čkou. To nemusíš takhle důkladně komentovat. Stačí, tak jako nemám co mluvit, tak to komentuju až takhle. No tam je, že jsem tady udělal takovýhle kapacitu. A Bory jde ze svojí chloubou. Ze svojí ne, to je moje. A, aha, tak to je od Luky a teda. Ty máš co, Bory, vlastně ty máš? No má to taky samý, akorát, že jinak řeším. Je takhle. Krt. Good. Počkej, ti s ním uhnu z toho řezačku, jestli tak. Dobrý, když pojedeš, tak rejíš. No tak pojď, Bory. No jasné, no tak jeď, Luky. Pojedu s tebou, teda. Bory mi ujel. Pak vyskočím u toho... Je zadečka a zpátky se s ním svět. Stojíš u mě, sedíš u mě? Nesedím. Sedím u mě. Sedím vzadu. U Lukyho sedím. Proč ho má vedle sebe Hergot? Nevím, já jsem ho tam viděl taky, ale... Já sedím za tebou. Já vím, že sedím. Takže takhle. Potom bude při zpáteční cestě, tam počkáš. Nebo no, než ty se natankuješ, tak já tam potom počkám. Vlastně jak když vystoupím, tak já se propadnu pod mapu, že? No to... Luky vystoupí dřív asi, no. Nebo stačí, když se propadneš, pak skočíš někde do kombajnu přestav. Tak se můžeš... Jo, no, dobrý. Dobrý, už jsem na farmě. Kdo tam má šílenou ozvěnu? Já ne. Mluvíme všichni tři. No, takže tady je Bory. A jak seš na tom, Johnny, ty?
Stavu mody. Zaletíme tady trošičku dolů. Prostě jsem u pumpy. Jo, jsem ve vzduchu. Otačím Lokiho, jak jede. Běžím. Už běžím. Už jsem u tebe. Šup, jsem tady. Tankuješ? Jo, je to hrozně hladový tohleto. Kolik to má litru? To má 500. No to asi 1100. Jo. Kterou musel dát jsem zhruba v půlce. To mám radost, bo poslední tankování, vole, zrujnoval si nás, vole. Asi ti za odměnu prodám traktor, vole. Se s jedničkou nehnul vůbec. Tak to nemusíš úplně do plná vody to tankovat. Ale ono to hodně žere. Aha. Pokud si nikdo nejezdí, tak mi musíš natankovat. Co tak žere, jo? Ten nájemník. No tak hlavně hraješ na hardko, takže všechno tady je trošku jinak, než když to hrajem na medium. Tak vlastně tu je u našem taká skoro reálná spotřeba, ne nastavená při výkonu práce. No měla by, ne? Máme nějakých 22 minut, tak 30 minut. 25 minut dám asi, nebo ne, tak kam jedeš, Bory? Takže má ještě prasátka. Jo, tak, čeníky. Jedeš spodem, nebo? No, vezmu to spodem potom. Tak tady máte prasičák. Tady otevře se. A i pohled dovnitř. Vysoký jsme dost. Ty jsi tam les? Strop je dost vysoký. Aha, ty jo, jsem si, že se to nalezeš, ty. S kombajnem tam nakonec. Ten je široký. Kombajn tam naleze, no. Pochejte se krásou Římova. Zajel bych víc do náměstí, ale tam nemůžu, tam je zákaz vjezdu. No tam je vlastně to, že? Zákaz. U to vám ne? Rozjedeš na kruháč? Jo. Tady se namáte čím kochat, jo. Prostě tady úžasný hřiby. No. A jenom tak, Bory, ty jsi nedával svůj denní tisk, co vždycky. Denní tisk? Je hodin 17 minut. Počasí. Slunečno. Slunečno, měly být bouřky. A nejsou.
Naštěstí, no tak ještě jednou tady máte ten kruháč. Já mám přímo sloupek ve výhledu na traktor. Tady máte nějaké sady, nebo co to je? Ne, to je to, aby tady nebyly jen tak příkopy samotné. Aha. Ale tady tohle je pobrané teďka, jak jedeš, tak jako vypadá to jak sad. No, tak jasný. No jo, no jo. Takže můžete... Teďka. Bacha, jak neskončíš ty díře, Bory, jo? Pokusím se o to. Víš moc dobře, že odtud se to vytáhnou nedávno. Ne, vlastní zkušenosti vím. A nevím, ještě naplním tebe, Bory, a asi to ukončím. Už mám 26 minut. Takže tak. Jsi na poli? Jo. No a to si letěl, ne? Porom, jako vítr. Jsi byl na kruháči, když já jsem byl nahoře v pekárně, ty vole, skoro a najdou jsi na poli. Nebo mám jedy, Bory? No, vem si trakáč. Už jedu. Jsem to otočil, už vyčím. Bory vám zablíkal nakonec. Jo, jasné si jedu. Či doufám, že já tu ujedu. Nemám nic problém. Když nezastavíš, tak jo. Já jsem tady zastavil a už se nevěděl. Naště dopadnou tak, jak ty tady dole se převrátil do té vody, jo. Tomu velkém se ti to nepovede. Naště, že tak. Ty vole, trošku se mi to rozjelo. Super, můžu se zvrtnout celý. No, naplníme rozťu. A konec, máme 28 minut. Naplníme Lukyho ještě. No, on se plně rychle. A asi konec, protože bychom to měli sklízet celý, tak to bude takový hodinový video. To bych musel dělat timelapse. A zase mi nechce. To potom někdy dojíždí, nebo to... Já bude více času. Dneska večer, ty, jestli to Johnny mu povede a připojí se bez problémů. Já už jedu. Ty jedeš, ale já ti kdyby nevím. No, pěkně jde to jedeš do toho kopce. Běží 30. minutka.
Dobrý, jedu. Možná. Takže pro dnešek toto bude všecko, tady vidíte poslední fůru od Lukyho, možná ještě teďka budeme hrát. No a... A konečná. To prosto jedničku. Jo. Nechoď. On se zvrtná nebo... On se otočí. Dobrá no, teď lidičky, tak se pro dnešní díl, pro první díl s váma dneska loučíme. Loučí se Bory. Darec. Luky. Čau. A já čauko a u dalšího dílu se vám na vás těšit, takže nazdár.